Dobrý. Pojď, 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 dáme si na to bacha. Sám, sám. Levá jeden, jeden pravá, jeden levá. Co stalo? Jo! Dobře, já si jdu hrajte trochu stařeně a vy tam vymyslíte hned píčovinu jako kráva. Jednou z vás budu chtít držet. Do pič. Hej, hej, hej. Dobrá. Máme, furt sám. Ať se, domlečky na to. Hej! Sám, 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 Jo!
Marte. Tak jdu sáme, sáme! Úplně! Bravo! Pistel! Nevadí, cukru! Dobrý, ale Sám, pořád si sám. Pojď, pojď, drvej! No! Dobře, Kuče, super. Sám si.